Dobré odpoledne, vítám vás na tiskové konferenci české fotbalové reprezentace před zápasem UEFA Euro 2020 proti Anglii. Na vaše otázky jsou připraveni odpovídat trenér české reprezentace Jaroslav Šilhavý, dobrý den. Dobrý den. A kapitán českého týmu Vladimír Darida, také vám dobrý den. Dobrý den. Jak už je zvykem, tak otázky nejdříve pokládejte hráči, tak aby se mohl v průběhu tiskové konference jít chystat na trénink. Prosím, můžete se hlásit o otázky. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Slyšíme se? Ano. Zeptal bych se na úvod, jak náročný byl ten přelet zase na ostrovy, tentokrát do Londýna, a jak se srovnáte s tím teplotním rozdílem, protože tady v Čechách je obrovský parno, v Londýně ta teplota je o něco nižší. Cesta proběhla bez problémů. Máme výborné letadlo k dispozici, kde si můžeme odpočinout, a co se týče té teploty, tak myslím, že samozřejmě rozdíl to je, ale určitě je lepší, že jsme letěli do chladnějšího prostředí a ten šok nebude tak hrozný, jaký by byl, kdyby jsme letěli někam, kde by bylo větší teplo. John Cross. Hi, I wonder whether I could argue how much it would mean to the Czech Republic to top group D. And do you feel that the pressure of playing at Wembley could be a positive for you and a negative for England, perhaps? My bychom byli rádi, kdybychom tohle tu skupinu vyhráli. Byl by to pro nás úspěch a pokračovat potom tady hrát ve Wembley další zápasy by bylo asi taky pěkný, protože je to nádherný stadion a určitě bychom si to tady užili. Ondřej Zlámal, UEFA.com. Dobrý den, Vláďo, zdravím vás. Tak jak vnímáte tu situaci, že ten postup ještě není úplně jistý? To bych se zeptal na úvod a pak na ty vaše úlohy, na ty úlohy v záloze. Jestli čekáte stejně jako s Chorvatskem, že to bude jedno z těch těžišť toho zápasu? Máme to ve svých rukou, budeme rádi, když si ten postup uhrajeme sami a nebudeme muset koukat na ostatní týmy. A samozřejmě ten zápas bude možná podobný v určitých věcech během toho zápasu, jako to bylo s Chorvatskem, a my budeme chtít být opět silný v defenzivě a nebezpečný v útoku. Jan Suchan, Český rozhlas, ale vidím tam Lukáše Michalíka. Ano, díky moc, já jsem na Honzově profilu. Já bych měl dvě otázky na trenéra. První, jak je na tom tým po zdravotní stránce, jestli jsou všichni připravení. A druhá taková otázka, vlastně vy jste tady prohráli 5-0 na startu evropské kvalifikace, tak jestli to berete jako takový zlom vlastně v té vaší cestě, protože následně jste se hodně zvedli a dotáhli jste to vlastně až na euro k postupu v lize národů a podobně. Tak jestli to byl takový odrazový mustek. Díky. Takže, dobrý den, tak zdravotně jsou všichni hráči v pořádku, to znamená, že jsou všichni připraveni zítra nastoupit. A co se týče toho zápasu tady našeho prvního kvalifikačního, samozřejmě si ho pamatujeme moc dobře, ale prostě to už bylo, to je za náma, poučili jsme se z toho a jak jste říkal, udělali jsme, nebo ušli jsme kus cesty po tomto zápase a věřím i že zítra to bude jiný zápas, lepší pro nás. Ještě připomínám prosbu, aby otázky směřovaly nejdříve na hráče a až v druhé části tiskové konference na trenéra. Duncan Wright. Hi Vladimir. Has Thomas Suchek been telling you about how to play the English midfield and Declan Rice in particular? What has he been saying? Zatím jsme se ještě o tom s Tomášem nebavili. Petr Havlík, ČTK. Díme. Já bych se ptal z toho, co jste zatím vykoukali o Anglii. Změnilo se tam podle vás něco za ty dva roky od toho předloňského měření sil v kvalifikaci, nebo je to pořád stejný? Díky.
Pořád je to extrémně silný soupeř s hvězdama v základní jedenáce, ale co jsem viděl ty poslední utkání, tak jim to neklapalo tak dobře jako v té kvalifikaci a my bychom toho rádi využili. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Vláďo, jak vnímáte ty matematické počty ohledně postupu, případného postupu do dalšího kola, že za nějakých okolností vlastně bude pro ten tým lepší třeba lepší skončit na druhém místě skupiny, než na tom prvním, kdyby třeba hrozila ta těžší skupina, kterou byste mohli potkat v osmi finále? Já myslím, že v manšaftu není žádný fotbalista, který by rád prohrával, a tak tomu nebude ani zítra. Rozhodně budeme chtít tady v tom zápase uspět. A matematika ta se pak vyřeší sama. Radek Špriňár, Deník Sport. Dobrý den, Vláďo. Pro ten úspěch na turnaji, čímž mám na mysli třeba postup z osmi finále, dejme tomu, tak bude potřeba, aby se vedle Patrika Šika prosadili i střelecký další hráči, myslím třeba konkrétně vás nebo kolegu ze zálohy, nebo si myslíte, že je schopný třeba to čtvrtfinále vystřílet jen Patrik Šik? Děkuju. Je to pravda, těžko jeden hráč může táhnout celý mančaft takhle daleko, takže bude to i na nás, aby jsme se víc pouštěli do střel třeba ze střední vzdálenosti, více dostávali do vápna a i my byli gólově produktivní. Kerry Brown. Kerry, we don't hear you. If you have problem, you can write the question to the chat. Okay, thank you. Duncan Wright. You mentioned that you've noticed England struggling so far. Some of that, they have a young side with no tournament experience. Is this something you are looking to take advantage of? Because Scotland made it hard for them, and certainly Czechs can do it the same way. My máme, myslím, taky velmi, velmi mladý tým, ale rozhodne potom možná i sebevědomí a momentální forma v tom zápase. Já věřím, že jsme se dobře naladili ty předchozí zápasy a že ta naše forma bude stoupat a budeme působit jako sebevědomý tým na hřišti. Jack Gogan. Hey, what are the sort of having watched the first two England games? What are the sort of areas that you think you can exploit tomorrow? Jsme tým, který myslím, že dokáže hrát ve velkém tempu. Budeme rozhodně nebo nebudeme chtít být zalezlí a pasivní v tom zápase a myslím, že tohle třeba může být i částečně naše zbraň. Lukáš Michalík, Český rozhlas. Vládě, už jste zmínil, že Anglie má ve svém kádru celou řadu hvězd, ale odkud podle vás hrozí to největší nebezpečí? Třeba Lukáš Masopost mluvil o Raheemu Sterlingovi. Těch jmen bych opravdu mohl jmenovat hodně. Uvidíme, jak Anglie nastoupí, kteří hráči budou v základní sestavě, ale víceméně všechny tři hráči, co hrajou na špici nebo co se pohybují v šestnáctkách soupeřů, tak mohou dávat góly z jakýchkoliv prostorů a ty musíme uhlídat. Kerry Brown, která měla technické problémy, poslala podobnou otázku, jakou už si dostal. Jestli ti Vláďa Coufal řekl něco o Jacku Grealishovi, jak na něj pracovat na hřišti? Já mám podobnou odpověď, zatím jsme se ještě o tom nebavili. A ještě poslední otázka, Jonáš Bartoš, Deník Sport.
Mláďo, čekáš i od sebe trošku víc směrem dopředu, protože jak už tady naznačoval kolega Radek Špriňar, tak zatím se prosazuje pouze Patrik Šik gólově. Byl bych rád, kdybych se taky gólově prosadil a doufám, že se to povede. Já Vláďovi pro tuto chvíli děkuju, může se jít chystat na trénink a vy můžete pokládat otázky trenéru Jaroslavu Šilhavému. Petr Havlík, ČTK. Trenére, já bych se ptal, jestli vzhledem třeba k těm náročným přesunům, přeletům, co máte oproti Anglii, která může být doma, zvažujete nějaké změny v sestavě, napadá mě, já nevím, tam třeba dostat Pavla Kadeřábka, Adama Hloška. Děkuju. Tak samozřejmě to probíráme to denně vlastně i s klukama. Sestavu samozřejmě tady nechci zase den před utkáním otajňovat, ale bavíme se o tom a může samozřejmě ta změna nastat. Nevím, jestli zrovna zítra, ale věřím, že zítra nebude naposled a že budou další zápasy, kde prostě dostanou prostor i další hráči. Duncan Wright. Good afternoon, Jaroslav. What did you learn about that victory over England that you can bring forward into this game? How was it achieved? Tak samozřejmě bychom byli rádi, i hráči to cítí, že když předvedeme takový výkon jako v Praze při té naší výhře, takže my můžeme mít šanci potrápit zase opět velkého favorita, kterým Anglie bezesporu je, nejenom naší skupiny, ale celého mistrovství Evropy. Takže hráči vědí, kolik je to stálo sil, jak pracovali, jak byli zodpovědní, takže já věřím, zítra při přípravě před zápasem jim to ještě budu klást na srdce, takže věřím, že si to vemou k duhu a že prostě zahrajeme dobrý zápas. Radek Špriňar, Deník Sport. Trenére, dvě otázky. Dobrý den. Chcete vyhrát skupinu D? Asi víte určitě, kam mířím tou otázkou. A druhá otázka. Anglie je docela pod velkým tlakem tamních médií. Z vašeho pohledu myslíte si, že Anglie, která se prezentuje na tomhle turnaji, má blíž k tomu zápasu, co jste s ní hráli ve Wembley, nebo k tomu zápasu, který jste se hráli v Praze? Děkuju. Tak ten zápas ve Wembley, co jsme tady hráli, to je poměrně dlouho. Teď už nějaké změny v tom týmu nastaly. Přišli mladí, skvělí hráči do týmu. Nevím, myslím si, že ten turnaj je vždycky tak specifický, že ty týmy třeba na začátku nemají takovou úplně formu, jo, ale pak ta forma graduje a třeba potom, až ty týmy dochází semifinále, finále, tak jsou v top formě a myslím si, že Anglie k těmto týmům patří a patří to i k tomu, že ten tlak je, Anglie očekává asi vítězství. Vlastně tady budou diváci zase taky, tak ty je určitě podpoří, takže nečekáme jednoduchý zápas. A co se týče té druhé, skupina F, jestli vyhrajeme nebo nevyhrajeme. Když my vyhrajeme, tak ty počty. To kalkulování. Tak samozřejmě taky bavili jsme se před turnajem, jestli 3 body, jestli budou stačit, tak jsme to tak nějak taky debatovali. Teď máme 4 a zase se o tom bavíme, jo, jestli bude stačit, nebude stačit, jo, rozhodují ty výsledky kolem, nicméně to nemůžeme ovlivnit, takže necháme se překvapit, ale co můžeme ovlivnit, je zítřejší zápas a když ho zvládneme, tak se nemusíme ohlížet na ostatní. John Murray, BBC. Hello there. I just wonder how you've analyzed Harry Kane's play so far in the two matches and what have you done to try and ensure that
tak Harry Kane je pořád pro mě. Tak Harry Kane je pro mě pořád skvělý, excelentní útočník, velice chytrý, gólový hráč. A stejně jako tomu bylo v Praze, když jsme vyhráli ten zápas, tak podobně samozřejmě zdvojovat ho, dostupovat ho, nenechat ho hrát, nenechat ho volného. Takže i tak se může prosadit, ale já věřím, že zítra budeme silní natolik, že ho uhlídáme. Lukáš Michalík, Radiožurnál. Ještě jednou dobrý den, trenére. Já bych měl takové dvě otázky. Angličané mají hodně rychlá křídla, ať už to je Sterling, Foden nebo další. Tak bych se chtěl zeptat, jestli jste na to nějak speciálně upozorňovali nebo jste se připravovali na to ty krajní hráče, především obránci. A druhá taková otázka, jak se těšíte na atmosféru ve Wembley a jestli už na vás dýchla ta atmosféra tohohle stánku. Díky. Tak ve Wembley to je vždycky svátek. Takže se moc těším na to. Zatím jsem ještě na hřiště nebyl. Diváci tam dneska ještě nebudou, takže očekávám, že to bude zítra, kdy prostě sem pojedeme na stadion a lidi budou se valit na stadion. Takže to si myslím, že bude zítra asi větší takový pocit. A co se týče těch útočníků, samozřejmě jsou nebezpeční a jak je necháme rozběhnout, tak jsou nezadržitelní. Jo? Takže určitě bychom byli rádi, aby jsme je nenechali rozběhnout do toho protiútoku a eliminovali je při převzetí. Pokud se to nestihne, tak zdvojením, než se dostanou do toho pokutového území. Takže určitě hráči vědí jak je mají hlídat, ale uvidíme zítra. Duncan Wright. England have played very conservative football in their first two games. Do you think the manager can change from being conservative? And if they do continue that way, is it easier to play against than if they were to be more expensive? Já si myslím, že Anglie je velký tým s velkými hráči, se skvělým trenérem, takže vědí, o co jde, hrajou tady doma ve Wembley, takže určitě to bude pro nás těžký zápas a myslím si, že to bude i trošku odlišný od těch prvních dvou zápasů, co se týče hry dopředu, že budou chtít dát gól a samozřejmě ten zápas vyhrát. Takže tohle očekáváme, že ten tlak úvod zápasu bude hodně otevřený nebo útočný ze strany Anglie, takže s tím si budeme muset poradit. Ještě Radek Špriňar, Deník Sport. Slyšíme se? Jo. Trenére, čekáte zatím 3 góly na turnaji, Patrik Šik, je to vlastně váš jediný střelec. Čekáte výraznější ofenzivní nadstavbu od dalších hráčů, především záložníků? Děkuju. Tak samozřejmě bychom byli rádi, aby se to rozložilo na víc hráčů, nicméně když to bude dávat Patrik pořád tak a bude mu to tam padat, tak nejsme proti, ale aby i ta obrana prostě musela brát potaz ty ostatní hráče, který budou taky nebezpeční, takže věřím tomu, že se zítra prosadí třeba i jiný hráč než Patrik. Poslední otázka, Ondřej Zlámal, UEFA.com. Pane trenére, slyšíme se? Ano. Pane trenére, máte hráče, kteří hrajou v Anglii, Tomáš Souček, Vláďa Coufal, Matěj Vidra, Tomáš Klas, budou se ty zkušenosti hodit a cítíte z nich, že mají už takovou zvýšenou motivaci do tohoto zápasu? Tak jednoznačně tyhle jmenovaní tady hrajou, jako dělají nám radost, že jo. A bavíme se samozřejmě s nima taky o těch hráčích jednotlivých a tak dále, ty prognózy, které jsou kolem toho zápasu, jo, takže
Takže určitě ty jejich zkušenosti využijou nejenom oni sami, ale i my v té komunikaci s nimi. Já pro tuto chvíli děkuju jak trenérovi, tak vám a těšíme se zítra na viděnou. Hezký zbytek dne. Bye bye. Thank you. Bye.